Dobré odpoledne, krásné odpoledne. Děkuji za pozvání a děkuji, že jste přišli navzdory těm podmínkám, jak je krásně teplo. A já bych vám rád pověděl o některých aspektech právě toho Human 21, společnost pro budoucí 21. století a dále, čemu věřím, že spějeme, pokud teda si totálně nezničíme sami sebe. A také bych vám rád řekl něco o těch nástrojích, které nás povedou k tý Human 21. A samozřejmě, jak možná někteří víte, takový můj primární téma, o kterém mluvím a kterém se věnuje, implementuje právě volební systém, takže s tím bych vás taky rád o něm promluvil. No a budu se těšit na případnou diskuzi. A já vlastně dneska se věnuji, přemýšlím a věnuji a pracuji na tom, čemu říkáme v institutu H21, zase možná ještě bych na úvod řekl, proč H21, H21 je institut. Institut Humanity, Human 21, je to institut, který je neziskový, který jsem založil, respektive který jsem přejmenoval z Institutu pro demokracii 21. A je to institut, který se zabývá teda volebním systémem a zabývá se také dalšími věcmi, o kterých budu povídat. A jedna z těch věcí, kterými se zabýváme, je budoucnost. Je ten, věřím tomu, že fakt, skutečnost, že se blížíme k křižovatce dějin. Blížíme se bodu, kdy se prostě budeme muset rozhodnout. Ne jako jednotlivec, ne jako republika, ale jako lidé celého světa. Budeme se muset rozhodnout, jestli budeme pokračovat tak jako dosud a zničíme se a skončíme. A nebo jestli se globálně změníme v tom, jak fungujeme. A ne, to ne, že bychom se jako jednotlivci změnili v sami sobě, že bychom najednou byli všichni hodnější. O to nejde. Jde spíš o to, jestli ti z nás, kteří mají tu možnost přijmout tu svoji část odpovědnosti a vy nás snaží pomohou tomu, abychom konečně použili ty nástroje, které máme. Abychom použili internet a technologie co nejvíc té správné strany mince, ne z té falešné. A to bude jedno z téma, o kterém budu hovořit a o kterém budu hovořit víc ke konci. Tak nejprve já bych se teda ještě jednou slušně představil pro ty, kteří mě neznáte tolik. Já jsem matematik, uvádím to občas jako trošku zaváděcím způsobem jako svoji profesi, ono to pomáhá. Ono, když se vás někdo zeptá, co děláte, teď to je složité vysvětlovat, řeknu, že jsem matematik a většinu lidí to uspokojí. Takže vám také řeknu, že jsem matematik a fakt je, že matematik jsem od útlého dětství, tak třeba já nevím, 3 nebo 4 let, protože to byla ta doba, kdy mě bavilo hrát si s číslama a kdy mě například si pamatuju už jako úplně to nejmenší dítě, takový ten pocit, když jsem se koukal na teploměr a nechápal jsem, proč jsou tam čísla ještě pod nulou, jo? Že nula a pak jsou nějaký záporní čísla. Takže to bylo poprvé, kdy mě táta vysvětlil záporní čísla, byl jsem z toho nadšen. A vlastně já jsem věděl už od toho nejmenšího dětství, že matematikem chci být celý život. A že chci být na vysoké škole, učit na vysoké škole, což jsem teda učil, dneska už neučím z časových důvodů, ale to jsem věděl a byl pouze jediný krátký časový úsek, asi půl roku, když jsem nechtěl být matematik, tak to, když jsme s rodičema dělali na stavbě v Plzni a pomáhali jsem zedníkům, tak jsem chtěl být zedník. A byl jsem šokován tím, že když jsem to tátovi říkal, tak on vůbec se netvářil nadšeně, tak mě to šíleně překvapilo, ale... Tak a nicméně, já jsem kromě toho, že jsem matematik, tak taky jsem člověk, který vlastně od dětství má rád, nebo je pro ně naprosto klíčová spravedlivost. A myslím, že říkám slovo spravedlivost, ne spravedlnost, což je jaký moc právnický. A vždycky mě šíleně vadily věci, které jsou nespravedlivé. A vlastně já jsem takovou, pořád měl jsem takovou tu vizi, že až dospěju, takže konečně teda budu šťastným, že jako dítě jsem si myslel, že šťastný nejsem. A že teda se budu snažit o to, aby té spravedlivosti bylo víc. A také, abychom jako lidé
postoupili nikam, protože já jsem vždycky věřil. Z nějakého důvodu jsem intuitivně věřil, že jako lidé, jako lidská společnost, tady nejsme čistě náhodně, ale máme nějaké poslání, že tady jsme za nějakým účelem a že budoucnost nás překvapí a překvapí nás v tom dobrém. A tohle v rozporu, vlastně jsem v rozporu se svojí vlastní filozofií, kterou jsem měl až do doby před nějakými 12 lety, protože jsem byl z hlediska názoru člověk, který věřil čistě náhodě. Mohli bychom říct materialistická filozofie, ale ne materialistická jako ve smyslu chtít co nejvíc majetku, ale ve smyslu toho, že věci se dějí čistě náhodně. A tomu jsem věřil a zatím jsem si naprosto stál, když teda to bylo vlastně v rozporu s mojí intuicí. No, každopádně, když jsem byl v pubertě, tak jsem si uvědomil jednu věc, že to, aby člověk v dnešní společnosti měl úplnou svobodu, tak bohužel, a říkám bohužel, protože to není dobře, ale v dnešní společnosti to tak je, bohužel musí mít zdroje, musí mít peníze, aby měl skutečnou svobodu. A to bylo něco, co mě motivovalo. No a jakmile přišla ta příležitost a přišla u nás kuponová, ne revoluce, ale vlastně přišly akcie a kuponová privatizace a já jsem byl samozřejmě člověk, který měl hrát hazardní hry, hrál jsem karty různě a tak, tak to bylo první, co mě, nebo jedna z věcí, která mě okamžitě ujala, jak obchodovat na finančních trzích. No a z toho potom vznikla firma RSJ, která stojí za ním úspěchem z hlediska financí. Ještě předtím teda byla taková, nebo ono to pokračovalo, jsem měl takový první úspěch, můj vlastně první celosvětový úspěch byl blackjack. Bylo hraní blackjacku, respektive když jsem v roce 95 se dostal do Spojených států amerických a seznámil se s tím, že se dá vyhrávat v kasínech, tak to pro mě bylo úplně něco úžasného. Jsem říkal, tyjo, že bych mohl v kasínech hrát hazard, což jsem miloval a u toho systematicky si vydělal peníze, tak to pro mě byla obrovská motivace. Ale protože jsem nevěřil tomu, co je nutně napsáno v knížkách, tak jsem si řekl, že si to musím ověřit, že to tak skutečně funguje a rozhodl jsem se napsat program na simulace hry Blackjack, tak nazval jsem potom Statistical Blackjack Analyzer, což byl Monte Carlo simulace hry Blackjack. A ten jsem začal psát v tom roce 95 a když jsem udělal nějaký první verzi, tak jsem zjistil s překvapením z internetových diskuzí, že můj program je 9x rychlejší než konkurenční software. 9x. A v té době to byla obrovská hodnota, protože počítače byly pomalé. Abyste měli kvalitní Monte Carlo simulaci, tak můj program běžel třeba půl dne a ten konkurenční běžel tím pádem třeba 4 dny. Takže to, když jsem si uvědomil, tak jsem si řekl, no tak to je jasný, tak samozřejmě toho musím využít a budu ho prodávat. A měl jsem teda štěstí, že jsem prodal je první kopii člověku, který byl také profesionální programátor. A on mi poradil, že pokud ho chci prodávat dál, tak to nemůže být tak, že se operuje s command lineou a textový soubor jako parametr, který se edituje. Takže to si lidé nekoupí, takže musím udělat menu a tak dále. Takže pak jsem se věnoval tomu. Ale program byl úspěšný, pak jsem ho prodával ještě nějakých 15 let a byly to vlastně první peníze, které jsem si vydělal, první větší peníze. No a firma RSJ, ta vznikla nějak tak paralelně, já už jsem totiž založil v těch 90. let, ale ona ještě nic nedělala. Já jsem ji používal pouze pro vlastní obchodování na burze a také RM systému. Ale takový přelom přišel v roce 2000, kdy jsme se spojili dneska se šéfem fondu RSJ Investment Liborem Winklerem a začali jsme dělat větší biznis. A takový další přelom byl, když jsme v roce 2002 začali obchodovat, začali dělat market making. Začali jsme dělat tvůrce trhu tenkrát v Londýně pouze na Liffe, dneska jsme tvůrci trhu na světových derivátových burzách. No a vlastně úspěch RSJ spočíval v tom, že jsme měli samozřejmě štěstí, protože jsme byli v době, kdy elektronické obchodování již bylo hodně likvidní, obchodovalo se hodně a zároveň, ale ještě to nebylo tak vyvinuté, protože předtím lidé obchodovali open outcry, obchodovali pomocí signálů a my, když jsme teda přišli na ten trh, který již byl kvalitní, dobrý, tak tam ještě nebyla taková konkurence. To znamená, když my jsme přišli jako úplní nováčci a používali jsme pouze naše racionální myšlení a aplikace matematiky, tak jsme začali být velmi úspěšní poměrně rychle. No a vlastně ta
ten úspěch, to, co jsme udělali, nevím, jak to nazvat, ale skutečně stali jsme se dokonce největším obchodníkem v Londýně na londýnské burze Euronext Live a jsme jedni z největších obchodníků v Chicagu, tak to nám bylo možné díky tomu, že jsme uměli aplikovat teoretickou matematiku, něco abstraktního, udělat ten most mezi abstraktním světem a realitou a umět implementovat matematické modely, které lidé předtím nedělali, na něco, co fungovalo jinak. A vlastně jsme aplikujeme i teorii užitkových funkcí, takže ti z vás, kteří dělají ekonomii a ví o užitkových funkcích, tak my to používáme pro obchodování. Takže povedlo se nám to a díky tomu se otevřela cesta dál. A ta cesta dál se otevřela k tomu, že když někdy v roce 2008-2009 bylo jasné, že ty peníze, které se nám podařilo vydělat, i když často jsme sice jednou zkrachovali a tak, ale nakonec jsme to dali, tak ty peníze, které se nám podařilo vydělat, je jasné, že člověk nemůže utratit sám a mně se otevřela ta cesta k tomu, co jsem věřil, že je důležité, snažit se podporovat věci, které dávají smysl, snažit se posouvat vědu a další klíčové oblasti lidské činnosti. No a jedna z těch oblastí byla právě korupce tehdy. Obrovská, dneska taky. Ale tehdy to bylo ještě víc evidentní a proto já jsem založil v roce 2010 nadační fond proti korupci, protože jsem chtěl udělat něco proti té nespravedlnosti. Přišlo mi hrozné, že lidé, kteří mají odvahu a jdou udělat něco proti korupci, jdou proti systému, tak na to skoro vždycky doplatí. Vemte si, jaká je to hrozná situace. Takový člověk, který jde dělat něco proti korupci, nemá prakticky žádný upside. On z toho nic nezíská. Ale to, čemu se vystavuje, je strašný, protože přijde o práci, je šikanován a tak dále. A já jsem to považoval za velmi špatné, nespravedlivé a proto ta myšlenka byla, pojďme dávat granty. Pojďme dávat granty nejen vědců, na co jsem měl založený jiný nadační fond, pro dneska nadační fond Neuron, ale pojďme dávat granty i těm, kteří se odváží udělat něco pro systém proti korupci. A vznikl nadační fond proti korupci a za nějakou krátkou dobu jeho existence já jsem si uvědomil, že to jádro problému není korupce, to je rakovina, ale ta rakovina má svoje zdroje, má svůj důvod, proč existuje. A ten důvod, proč celkově společnost strádá hodně, nejvíc, to jádro problému, věřím, dnešního světa, je v tom, jací lidé jsou v politice, jací lidé nás řídí, jaké lidi si volíme, co ti lidé dělají. Proč ti lidé, kteří jsou v politice, mají primárně na mysli svůj zájem a až sekundárně případně, co jsou ochotní udělat pro společnost. A to ještě, když mají trochu času. Takže to je obrovský problém a já jsem se zamyslel nad tím, jak je to možné a co se s tím dá dělat a z toho právě vznikl moje další cesta a tím je právě volební systém a tak. No nicméně, kromě toho, že drtivou většinu svého času věnuju právě volebnímu systému, tak jsem také člověk, který se stále zabývá některými zajímavými investicemi a jedna z nich možná jste slyšeli o App21. Když uvidíte firmu a ta má v sobě číslo 21, tak máte velkou šanci, že má něco, co dělání se mnou. Není tomu tak vždy, ale velmi často ano. Tak App21, kdo jste slyšel o App21? Moc lidí ne, tak to je dobře. App21 je inkubátor, akcelerátor startupů. A já dneska vlastně ve svém portfoliu firm, kterým se osobně věnuji, možná bych to upřesnil, RSE je na finančních trzích a RSE zároveň má fondy RSE Investments. Ty peníze, které jsme vydělali, tak část z nich jsme investujeme profesionálně do fondů, který jsme si vlastně založili. Tak to jsou fondy, kde já mám své investice, ale s kterýma nemám jinak nic moc co dočinění. Takže pokud jste například někde před dvěma nebo třemi roky četli, že Janeček ukradl litium v Krušných horách,
nebo že chce ukrást litium, tak já jsem se to taky dozvěděl z novin. Z novin jsem si otevřel článek Janeček ukrad litium. Jsem říkal, tyjo, tak to je dobrý teda, to je skvělá informace. Pak jsem teda zjistil, že to byla jedna z investic fondu RSE, o který jsem vůbec nevěděl a která samozřejmě je to všechno totální nesmysl. Ta realita taková, že fondy RSE se staly investory v odkališti, to znamená v něčem, co zbylo ve zbytku po těžbě cínu a wolframu a v tom odkališti je litium, které tehdy nemělo hodnotu. To znamená, pokud to vytěžíme, jakože se snad ano, tak to znamená, že to místo vyčistíme. Takže nejen, že Janeček nezdevastoval Krušný hory, jak se taky psalo, ale naopak, pokud budeme pokračovat, tak ne já, ale teda fondy, kde mám investice, tak ty Krušné hory zvelebí. Ale to je jen tak na okraj. Tak to jsou fondy RSE Investments a pak teda jsem se k tomu dostal těch některých svých osobních projektů biznisových a já se snažím, tam se soustředím na věci, které mají přesah, důležitý přesah. No a já vám řeknu za chvilku několik těch příkladů. A UP21 je inkubátor akcelerátor startupů. To znamená, pokud v tom portfoliu těch firm, kterým se trošku věnuju, které jsou mé přímější investice nebo přímé investice, by chybělo to důležité, tak to samozřejmě zařídí UP21 jako inkubátor. Velmi úspěšný dneska. Pořádali jsme před dvěma měsíci asi Startup World Cup, což je největší soutěž startupů na světě, respektive evropské kolo, které bylo minule například v Londýně, tak letos bylo v Praze. Takže to je finále je v San Francisco. Inkubátor UP21, další takový zajímavý projekt, kterým rád zmíním, je Pilot 21. Tak je to Pilot 21, je firma, která umí drony, letecké simulátory, ale která také vyvíjí letecká auta, takže to je taková budoucnost. My potřebujeme do 3D, abychom mohli lépe fungovat, takže to je taky taková důležitá věc, věřím. No a pak další věc, kterou bych zde zmínil, je firma CB21 Pharma. Pokud jste si všimli, před 14 dny jsme měli tiskovku, uvedli jsme na trh v České republice produkty, naše produkty, kosmetické produkty teď, které, ale já si troufnu říct, že máme léčebnou kosmetiku, ačkoliv to nesmíme říkat, protože na to musí licence. Ale nicméně fakt je, že ty produkty, které vyrábíme, jsou velmi užitečné a velmi pomáhají. A ty výnosy, které z toho budeme mít, které už teda prodáváme ve světě teď poprvé v České republice, tak také budeme využívat právě na výzkum léčebného konopí. Konopí je pro mě květina magic. Je to v jistém smyslu nejvíc univerzální zajímavá květina, která opravdu pomáhá v mnoha aspektech. Tak a poslední věc, kterou zmíním, tak to úplně nezmíním, ale jenom tak naznačím, tak je ještě jiná nadace, která se jmenuje Science 21 a tady vidíte Fibonacciho spirálu a to poslání té nadace je ještě není veřejné, ale já vás velmi rád napnu, protože již letos budeme říkat, co se děje a souvisí to s fyzikou, tak s výzkumem fyziky. No nicméně, vlajková loď mých aktivit, to, čemu věnuji 88% svého pracovního času, tak je Institut H21. A Institut H21 má ten základní pilíř a tím je právě volební systém. Volební systém jako nástroj toho, abychom mohli začít lépe komunikovat, abychom mohli dát konsenzus, aby se nedělo to, co se děje v Americe a to, co se děje v České republice. Když se zamyslíme, vidíme, že společnost dneska je čím dál tím více rozdělená. Roste populismus, roste extremismus. Lidé se nejsou schopni dohodnout. My máme výzkumy, tady kolega dělá zrovna výzkumy, které ukazují, jak když byste vzali třeba demokratické... Kdybyste vzali preference nebo pozice voličů demokratické strany zde a voličů republikánské strany zde,
tak to bude vypadat nějakým tamto způsobem. Většina voličů je nějakých konsenzuálních. Tak tomu bylo před 15-20 lety nebo díl. No a možná bych to ještě mohl nakreslit takhle, ještě takhle víc. Ale dneska, když nakreslíme analogické... analogický graf, tak ta situace vypadá tak, že tady jsou demokratičtí voliči a tady jsou republikánští voliči. A je tam obrovská mezera, ta mezera se systematicky zvětšuje. Děje se to, že lidé, kteří by jinak byli přáteli, se znepřáteli pouze kvůli tomu, že mají jinou politickou preferenci. To máme bipolární systém v Americe, u nás to samozřejmě není moc lepší, když máme poměrný systém. A s tím prostě musíme něco dělat. Není to pouze v politice, to ve vše, to v názorech, je to v názorech na věci. Děje se dneska to, že sociální sítě typu Facebook. Facebook chce maximum zisky, maximum počet kliků a tak dále. No, děje se přirozeným způsobem to, že se lidé rozdělují. Rozdělí se do sociálních bublin proč? Jakým způsobem? No pokud Facebook chce, aby uživatel co nejvíc kliknul, tak mu bude nabízet to, co se mu líbí. To znamená, lidem se podbízí ty informace, se kterými souhlasí. K tomu samozřejmě funguje selection bias, že lidé si pamatují ty informace, které potvrzují jejich názor a tak. To znamená, na danou věc, na jedno téma, které není černobílé, na kterou jsou různé názory a kde je potřeba hledat nějaké sjednocení komunikací, tak se ale je to, že Facebook a jiné sociální sítě nám nabízejí ten obsah buď to v jednom extrému, anebo v druhém extrému, podle toho, jak nás vyhodnotí umělá inteligence. Takže tu společnost rozdělí ještě víc a to je strašný, to je velký problém. Je to ta špatná strana mince. Ne, že by to někdo udělal umyslně, ale prostě přirozeným způsobem maximálně zisku přináší tento fenomén. A to je také jedna z věcí, kterou Institut H21 se zabývá a snaží se řešit. Tak ale teď nejprve ten první pilíř, ten základní pilíř, volební systém. Proč je to tak důležité? Co byste řekli? Kdo si myslí, že je důležité to, jakým způsobem se lidé volí třeba do parlamentu nebo do senátu? A kdo si myslí, že to není důležité? Výborně, tak to je. A kdo si myslí, že tak ve prostřed, jestli mohu? Tak já doufám, že přednáška nebude pro přesvědčené úplně, ale aspoň některých nepřesvědčím to je, takže já se pokusím přesvědčit a u těch, co věří tomu, že to je důležité, tak vysvětlím, proč je to důležité taky a hlavně, co je potřeba udělat. Tak, jenom takové malé shrnutí. Zde vidíme volební systémy, jak mohou vypadat. Americe. Británii. FPTP znamená first past the post. Je to většinový systém, kde prostě může být, když jsou třeba dva kandidáti, když je víc kandidátů, tak prostě lidé hlasují, vyhraje ten, kdo má nejvíc hlasů. Jednoduchý jak facka, nefunguje to. Proč to nefunguje? No nefunguje to, protože si představte, že máte jednoho kandidáta, který má 12% podporu a je to zrovna kandidát třeba populistický nebo extremistický, to už je jedno, která z těch dvou možností. Extremistický kandidát s 12% silnou podporou jádrových voličů. A pak máte dalších hodně kandidátů, který spolu soutěží, bojují spolu a třeba dalších 7 kandidátů nebo 8 kandidátů má 10% podporu. No jo, ale pokud budeme mít systém first past the post, tak v takovém systému vyhraje ten kandidát s 12% podporu, ten extrémní. A přitom ta volba může být velmi špatná, protože ti voliči těch ostatních kandidátů by klidně brali něco jiného, ale nechtějí to, co má těch 12%. A to bude ještě ilustrovat na příkladu. Ten systém je skutečně velmi, velmi špatný a nebezpečný až. Není až tak nebezpečný tím, že máme dvě strany, jako v Americe, republikánského demokrata, a to má zase jiný problémy. V České republice máme poměrný systém, všichni známe. Je to taky systém, který nefunguje dobře, který například podporuje korupci, protože abyste byl zvolen, tak se musí dostat na čelní kandidátku parlamentních politických stran a financování politických stran často fungovalo a funguje taky, ale v množství to bude ještě horší, že byla korupce a tak dále, aby někdo dostal lepší místo. A nefunguje i z jiných důvodů. Já bych se zeptal, když mají dvě politické strany 12% podporu, 12% obyvatel pro ně hlasuje, je to spravedlivé,
aby měli stejné zastoupení v parlamentu, aby obě měli 12% poslanců? Kdo si myslí, že ne? Já se ptám. Je to otázka. A já teda se zeptám, kdo si myslí, že to je spravedlivé, aby... Většina, to já slyším. A kdo si myslí, že to není spravedlivé? Nutně? Dobře. Takže já bych argumentoval tím, že není. A proč? No tak si představte, že jedna z těch stran, která má 12% podporu, je standardní demokratická strana, nebudu jmenovat česká, ale řekněme obecně třeba v Evropě nějaká strana typu zelených, ekologická strana má 12% podporu a těch zbylých 88% lidí ji nijak neřeší. A pak je jiná strana, třeba extremistická, nebo opravdu nějaká strana nějakého populisty, který má sice 12% podporu, ale ti zbylí lidé nebo většina zbylých lidí je proti té straně, vadí jim. Ví, že to je prostě špatně. Tak proč by měli mít stejné zastoupení? Ano, obě mají 12% podporu, ale jedna vadí 88% lidí a ta druhá těm lidem nevadí. Takže v tomto smyslu, kdybychom vzali nějaké preference obyvatel, můžeme argumentovat, že stejná podpora nebo stejné zastoupení není také správně. Tak a to je poměrný systém, ale samozřejmě poměrný systém má jiné problémy. Tohle byla jenom ilustrace toho, že ani v tomto smyslu není spravedlivý. A pak další volební systém, kde vidíte mimochodem ty čísla, to je verze 1.0, úplně začátek. Verze 1.2 je asi mírně zlepšený poměrný systém, pak je verze 1.7, verze 1.7 STV, Single Transferable Vote. Kdo jste pravděpodobně jste postřehli to, jak se v Senátu argumentoval, diskutoval takzvaný australský systém, že by se zavedl do senátních voleb, tak to je právě STV. Je to systém, kdy volič, když jde volit, lidi, volí přímo lidi jedné politické strany, tak dá pořadí kandidátů, který je první, druhý, třetí a tak dále. A pak se nějakým způsobem spočítá, který z nich vyhraje. Je to složitý systém, který má velké nároky na voliče a navíc tomu ale ten systém STV je fakticky dost hloupý na to, jak je složitý. A pokud bude zájem, vysvětlím proč. A nebo já vám to vysvětlím hned, já to zkusím vysvětlit hned. Systém STV je tak, že zadáte pořadí kandidátů, ano. A jak se určí, kdo je vítěz? Spočítá se, kdo má nejvíc prvních hlasů z těch kandidátů. S velkou pravděpodobností žádný z nich nebude mít nadpoloviční většinu. Pokud bude nadpoloviční většinu, tak vyhrál, máme vyřešeno. Pokud ale žádný z kandidátů nadpoloviční většinu nemá, tak se udělá to, že se veme ten kandidát, který je nejslabší, který má nejméně prvních hlasů, ten se vyhodí z celkového počtu a pro ty lidi, kteří volili tohoto kandidáta, tak se veme jich druhý hlas a udělá se přepočet znova. A takhle to pokračuje. Takhle to pokračuje do té doby, než se najde vítěz. Rozumí tomu všichni, nebo je to... Tak většina ano, snad. Pardon? Proč je to divný? No, ten kandidát, který ho nikdo nechtěl, tak se vyhodil, ale ti voliči, kteří volili tohohle kandidáta, který ho nikdo nechtěl, tak se počítá jejich druhý hlas. A to nevím, jestli se na to přišla, pokud ano, tak jste teda naprosto úžasná politoložka teda. A, takže ti, kteří volili toho nejslabšího kandidáta, tak se započítávají druhý hlas. To znamená, oni mají pořád vliv na to, co se děje. Když to si představte na druhé straně voliči, který volili kandidáta, který je silný, který nevypadává, který jde až do konce, tak volič kvalitního silného kandidáta, který nevyhraje, tak se pořád započítá jeho první hlas a ten druhý se nezapočte. Když to ten volič kandidáta, který vypadá, ty, co vypadávají, tak ty voliči, který volí ty v tomhle smyslu ty horší, řekněme, pro účely diskuze, ty horší kandidáty, tak se započítávají pořád jejich druhý hlasy. A to je absolutní nelogičnost.
Je to úplně špatně, systematicky to zhoršuje ten výběr. Já samozřejmě pro zájemce, já vám můžu dát potom odkaz na PDF dokument, kde to vysvětlu víc do detailu i na příkladu. Je to prostě absolutní nelogičnost a mě fascinuje, co je úplně fascinující na našem světě je, že když už se udělá něco, co je složitý a komplikovaný, tak se udělá to nejhorší, co se snad dá udělat. Jo. Takže ten systém STV je lepší než poměrný systém, protože přeci jenom máme víc informací, hodnotí se další hlasy a tak dále, ale je teda velmi špatný. No a pak máme další verze 1.9 a ještě vidíte, pořád to není 2, ještě jsme nepřekročili ten horizont. 1.9 je označení D1.9 a to je systém, který jsem navrhl v roce 2012 a za jeho účelem jsem udělal dokonce hnutí pozitivní evoluce, kdy jsem se snažil prosadit. Je to systém proti korupci. Je to systém, jehož účel je omezit korupci. No a pravidla toho systému jsou taková, že volby do parlamentu mají dvoumandátové obvody, to znamená, vyhrávají dva lidé na jeden volební obvod, ne jeden jako v senátu, ale dva. A každý volič má přirozeným způsobem dva hlasy pro a jeden proti. A ten hlas proti, to byla právě ta inovace. Inovace jako boj proti korupci. Je to systém, který by byl velmi dobrý, ale nicméně po roce, v květnu roku 2013, jsem dostal nápad, který si cení jako jeden z nejdůležitějších nápadů v mém životě. A to je právě nápad na efekt více hlasů. Kdy každý volič může mít víc hlasů než těch vyhrávajících mandátů. Ano, takže například, pokud by to byly volby do parlamentu a byly to dvoumandátové obvody, tak každý volič bude mít ne dva, ale čtyři hlasy. Víc než je vyhrávající kandidátů. Jeden hlas pro jednoho člověka. A to je systém, který nazýváme D2.1, neboli dneska akademicky také Janeček metoda, Janečková metoda. A je to... pro publikace se to... nedašli jsme nic lepšího, takže... Ale hlasovali jsme, skutečně, slibuji vám, nebo mohu říct, jsme měsíce jsme hledali, jaký vymyslet nejlepší název pro volební systém. Chtěli jsme, já jsem prosazoval něco jiného, já jsem teď už nevím, co jsem prosazoval to, ale nepodařilo se nám navíc něco, by bylo dostatečně univerzální, takže jsme nakonec rozhodli, že bude používat D2.1, kdy D může být decision, ale taky JM jako Janeček metod pro akademické publikace, které právě děláme. A nicméně, je to systém, který je skok, který jako upgrade, když si představíte, že tady byly verze 1, to byly verze DOSu, a udělali jsme upgrade na Windows, tak to je ta změna. Je to úplně radikální otočka oproti těch systémům proti. A já vysvětlím proč. A vysvětlím proč taky je to tak důležitý, že to globálně změní vůbec to, jaký jsou volební výsledky a co se stane po té, co se to implementuje v politice. Ale nejprve vám ukážu jednoduchý příklad. Představte si, že jste skupina na konferenci, skupina lidí, která hlasuje to, kam jít na večeři. Dohodují se společně jídle. A hlasují přirozeným způsobem. Zde hlasují systémem tím verze 1.0, tím nejhloupějším, že každý volič má jeden hlas. No a takže každý hlasuje pro jednu restauraci, vidíte různé národnosti, hlasují pravděpodobně pro svou restauraci, ale stanete se to, že jsou dva příznivci McDonaldu a vyhraje McDonald se dvěma hlasy. Výběr s velkou pravděpodobností nejhorší pro tu skupinu, protože každý z těch lidí, kteří hlasovali třeba pro Italsko, Japonsko a tak dále, by určitě radši nějakou jinou restauraci, hlavně ne McDonald, ale přesto McDonald vyhrává. Tak a co je metoda D2.1? Metoda D2.1 je, že každý volič má více hlasů, než je výherců. To je klíčové, ano. D2.1 není primárně o hlasu proti, to byl ten systém předtím, ale primárně o efektu více hlasů, to je to nejdůležitější. Tady bude vítěz jeden, jedna restaurace vyhrává, takže kolik bude mít každý volič hlasů? No buď to dva nebo tři, zde teda máme dva. Jak to bude vypadat? No tak pokud každý volič má druhý hlas, no tak vidíte, že třeba vyhraje italská restaurace. Ale rozhodně už nevyhraje McDonald, který žádný druhý hlas nevyhraje. Takže tato jednoduchá změna
v tomto jednoduchém příkladě přináší velké vylepšení. Já vám budu za chviličku argumentovat, že to není umělý příklad. Tento příklad jsem sice vymyslel, ale v žádném případě není umělý. Tento efekt je přesně to, co se děje v realitě, to, co se děje v politice a i v nepolitickém hlasování. A ještě takové pro zajímavost, možná, kdyby jsme dali hlas proti, D2.1 je systém s efektem více hlasů, ale ten hlas proti tam zůstává pro toho, kdo chce. No tak vidíme, že výsledek bude, že McDonald's se z prvního místa dostane na poslední místo s minus jedničkou. No, jiný příklad. Před dvěma měsíci jsem přednášel na George Mason University ve Washington DC. Byla to velká poměrně konference. No a my jsme dali účastníkům konference možnost hlasovat. Mohli hlasovat o tom, na jaký drink je pozveme. Nazvali jsme to konsenzuální drink, hledali jsme pití, které bude konsenzuální pro všechny. No a nechali jsme hlasovat nejprve jedním hlasem, kdy každý volič měl pouze jeden hlas a vyhrálo pivo. A když jsme nechali hlasovat systémem D2.1, kdy měli tři hlasy pro a jeden proti, podobně jako ve hře Prezident 21, kterou za chvilku ukážu, těch vítězů bylo víc, tři hlasy pro, jeden proti. Tady to byly, v tomto příkladu byly dva hlasy pro. Tady to jsou dva hlasy pro, jeden proti, ale můžete mít klidně tři hlasy pro. Takže my jsme nechali ty lidi hlasovat tři hlasy pro, jeden a proti. Tak velmi vtipné je, že tento příklad nastal. To pivo, které vyhrálo s jedním hlasem proti, se dostalo na poslední místo. A těch drinků jsme měli 12, nebo kolik jsme jich měli. Bylo jich docela dost. Takže to je velmi vtipné, že to vůbec není umělý příklad, my jsme ho v praxi si vyzkoušeli. Tak a ještě jednou, ne, to řeknu potom. Teď řeknu o prezidentovi 21. Mohu se zeptat, kdo z vás se zúčastnil hry Prezident 21? Většina. A kdo o ní neví nic? Ne, to je většina. Jo, tak to je. Tak to je skvělý. Tak Prezident 21 byla společenská hra, kterou jsme začali vlastně rok před prezidentskými volbami, kdy lidé v České republice mohli jednak nominovat kandidáty na prezidenta, také hlasovat. A hlasovat mohli právě systémem D2.1, systémem s více hlasy, s třemi hlasy pro a s jedním hlasem proti. Jeden hlas pro jednoho kandidáta. No a ta hra, si troufnu říct, že byla úspěšná. Ačkoliv jsem překvapen, že hodně lidí tady nezná, ale určitě je to tím, že chodíte na filozofické semináře a nezajímá se tolik politika třeba, tak zúčastnilo se téměř 330 tisíc lidí, což si troufnu říct, že je hodně, protože to je nějakých 7% z těch lidí, kteří se zúčastnili prezidentských voleb. 330 tisíc dokonce nominovali 617 kandidátů. Ano, takže lidé mohli nominovat a hlasovat. Ještě jednou ty pravidla byly, že ze všech těch kandidátů každý člověk může volit až tři lidi a může volit proti jednomu. To byla první vlastně fáze hry a v druhé fáze hry se již hlasoval pouze z oficiálních kandidátů, z kandidátů, který byl v prezidentské volbě. A teď uvidíte výsledky naší hry. Tak, pouze jeden hlas. Pokud by lidé měli pouze jeden hlas v naší hře, tak výsledky vypadají takto. No to samozřejmě nejsou výsledky tak, jak dopadla prezidentská volba. Protože, proč? No protože ti lidé, kteří u nás hlasovali, nejsou reprezentativní vzorek. Bylo to 330 tisíc vybraných lidí, kteří sami chtěli hlasovat. A my, procento příznivců Zemana vidíte, že bylo menší. Nicméně vidíte, že jsme tam měli Zemanovce. Není to tak, že by hlasovali jenom Pražská kavárna nebo tak. 330 tisíc je jich dost. Zeman byl druhý. Ano? První byl Drahoš. Všimněme se ještě Hilšer na pátém místě. To je s jedním hlasem. A teď klíčový, teď bude ten efekt, proč to všechno ukazuji. Protože ten efekt není podstatný, jestli Zeman byl první nebo druhý. Ten efekt je podstatný pro to, co se stane se Zemanem. Všimněte si, co se stane se Zemanem. Tak dopadne to takto. Pokud lidé mají tři hlasy, tak si všimněte, že z druhého místa se pan Zeman propadne na páté a pan Hilšer z pátého místa skočí na druhé. Vidíme, že Hilšer má víc druhých hlasů než těch prvních. Hilšer je přesně ten kandidát, konsenzuální kandidát.
To je přesně ten člověk, který lidem, kterýho mají lidé docela rádi, a i když to není první volba a spousta lidí třeba hlasovala pro, nevím, to je jedno, pro někoho jiného, ale byl to pro ně jako dobrá alternativa. To znamená, kdyby... Pokud použijeme tento hlasovací systém, tak nejen, že výsledky budou radikálně odlišné v té realitě, ale ty výsledky budou mnohem lepší, protože mnohem víc lidí bude spokojený s tím, z jakého dosáhlo výsledku. Ano, vy, když budete mít 3 hlasy ve volbě prezidenta a vyhraje ten, kterýmu jste dali svůj druhý hlas, no tak budete spokojení mnohem víc než s tím prvním. A to, čeho dosáhneme, tak je to, že ten kandidát, který vyhraje, nebude rozdělovat společnost. Musí to být někdo, kdo tu společnost naopak spojuje. Nebo samozřejmě může to být někdo, kdo do společnost manipuluje, ošálí a tak dále, ale bavme se teda o standardní situaci. Ten kandidát tu společnost bude sjednocovat. A to je ten klíčový efekt. To je efekt D2.1, efekt hlasovacího systému D2.1. Nalezení konsenzu. A ještě jedna důležitá věc, a tady možná i ty poslední skeptiky, a pak se zeptám, jestli přesvědčit největší skeptiky, proč ten volební systém je extrémně důležitý. Jak budou vypadat předvolební kampaně prezidentské volbě? Jak vypadají dneska, všichni víme, je to katastrofa, že jo, háze se špína a tak dále. Jak budou vypadat, když bude mít systém D2.1? Co budete vy jako kandidát, který se vyhrá, který má šanci a máte dobrou předvolební kampaň, co budete dělat? No já vám napovím. Budete promotovat, budete podporovat svoje oponenty. Vemete si z té nabídky z kandidátů, z vašich oponentů, vy si vyberete několik, z těch několika si vyberete aspekty toho, s čím souhlasíte a budete to zdůrazňovat a budete říkat, že to dělají dobře. Samozřejmě, vy budete ještě lepší, takže vy řeknete, kandidát X, tohle se mi líbí, co dělá, to dává smysl, já to dělám ještě tímto systémem, což je mnohem lepší a tak dále. Ale budete je promotovat, proč? No vy potřebujete, abyste měli šanci vyhrát, tak musíte apelovat i na voliče těch protikandidátů. Vy musíte získat ten druhý a musíte získat taky ten třetí hlas, protože pokud budete mít pouze jeden hlas, vidíte pan Zeman, ten má pouze jeden hlas, ten první hlas a druhý a třetí hlasu nemá skoro nic. Protože tu společnost rozděluje, tady je to nádherně vidět. A tohle není vymyšlené, to jsou skuteční čísla, to jsou skuteční data od reálných lidí. Jo. Takže vy pokud budete chtít vyhrát, no tak se budete muset taky získat voliče vašich oponentů. Jinými slovy, pozitivní předvolní kampaně, kreativní předvolní kampaně, protože jako kandidáti budete soutěžit o to, kdo dá lepší nabídku voličům, vymyslete projekt, ten druhý protikandidát ještě zlepší a tak dále, to znamená ta předvolební kampaň vlastně bude soutěž, pozitivní soutěž, která může být kreativní. To znamená, my můžeme mít situaci a budeme mít situaci po té, co implementuje D2.1, že demokracie nebo volba bude kreativní. Ne, že předvolební kampaně jsou utracený peníze a nedá se s ním nic dělat, ale budou to dokonce, pokud ne efektivně, tak alespoň částečně efektivně vyložené peníze, které i pomůžou. Protože ten prezident, který vyhraje, samozřejmě aspoň část svých slibů bude chtít splnit. Tak a já bych to teda jenom shrnul. D2.1 tady... co jsou ty klíčové vlastnosti, o některých z nich jsem ještě nehovořil. Takže za prvý, D2 je transparentní, naprosto transparentní systém, je jednoduchý a velmi efektivní. Není to nic složitého. My jsme dělali předvolební průzkumy, pro vaše informace, máme těch dat hodně. Spoiled ballots, nebo zkažený hlasovací papíry, které jsme třeba měli celkově z 8000 voličů, tak jich bylo asi 34. Jo, takže to je stejný procento jako u standardních voleb. Vůbec to není tak, že by D2.1 byl složitý, že lidé mohou vybrat 3 lidi, že by to někoho mátlo. Vůbec ne. Já přeskočím nahoru. Zapojení aktivita. Implementuje D2.1 na mnoha nepolitických aplikacích zatím. Implementujeme participativní rozpočtování a dalších. My vidíme, že to lidi skutečně baví. Vemte si ta věc. Vy teď máte politické volby, musíte zvolit jednu stranu. Pro hodně lidí je to volba menšího zla, pro někoho se to třeba zlepšilo a tak dále, ale pro hodně lidí volba menšího zla a spousta lidí nejde volit. Už kvůli tomu, že má pocit, že stejně nic nezmůže.
Když máte svoje portfolio hlasů, máte 3 hlasy pro a 1 proti a volíte teda a vyhrávají dva, nebo vyhrává jeden člověk, dejme tomu, no, ještě jinak, volby do parlamentu. Jak vypadá volební systém D21 pro volby do parlamentu? Já už jsem říkal, 2mandátové obvody, 4 hlasy pro a 1 proti. Ano? Vyhrávají 2, více hlasů pro, takže to má 4 hlasy pro a 1 proti. To klíčová síla D21 je, že víc hlasů pro je, než je těch vyhrávajících mandátů. Ne ten hlas proti, ten je dobrý, ale je to doplněk. Tak a teď si představte, že jdete, máte 21 kandidátů, máte 4 hlasy, 4 hlasy pro a 1 proti. No to už je zábavná hra. To je, teď vy si přečtete, bude vás to motivace seznámit, co vlastně ty kandidáti nabízejí, komu ty hlasy dáte. Je to zajímavé v tom, že můžete dát hlas proti nikomu. Takže to samozřejmě mnoho lidí přitáhne k té volební urnám. Už je tento samotný fakt. Je to, že můžete diskutovat s nikým. A není to není teorie, to je praxe, protože my víme, jak to lidi baví, když volí třeba v tom participativním rozpočtu nebo při jiných věcech, když mají tu možnost. My děláme například, implementujeme hlasovací systém D2 ve školách. D21, hlasování ve školách a tak. Takže přinášíme zapojení, přinášíme aktivitu, větší volební účast, větší zájem lidí o veřejnost. Tak, dobrá příležitost pro malé strany a nezávislé kandidáty. To je velmi důležité. D21 je přímá volba lidí, má to tuto pozitivní vlastnost většinového systému, ale přitom já tvrdím, že je to i dobrá příležitost pro malé strany a nezávislé kandidáty. Proč? Pro parlament. No, protože máme 2mandátové obvody a 4 hlasy pro. To znamená, když budeme mít velmi silnou stranu, tak je pravděpodobné, že ta silná strana získá jeden z těch mandátů. Ale tím, že každý volič má 3. a 4. hlas, tak si vemte jako volič. Dáte 2 hlasy své oblíbené politické straně nebo kandidátu své oblíbené politické strany a pak máte ještě 3. a 4. Co s nima budete dělat? No, zamyslíte se a uvidí, když uvidíte třeba nějakého novátorského kandidáta, kterýmu byste sice svůj hlas nebo stranu, který byste sice svůj hlas nedali, protože by propadl. A teď, když máte 3. a 4. hlas, no tak to zkusíte. A nevadí vám, že případně propadne. Jo? To znamená, že my v tomto smyslu D21 podporujeme inovaci, podporujeme novost. Je to opak toho, já jsem se často setkal s argumenty, že tím, že je víc hlasů, tak to bude podpora šedé myši, ti lidé, kteří nikomu nevadí, vůbec ne. Naopak, D21 je systém, který podporuje inovace. Menší politická strana, která je konsenzuální, právě ta strana, která nevadí moc voličům a bude mít zajímavého kandidáta, tak má šanci, že v některých obvodech vyhraje. Ano, to znamená strana, která nepřekročí v sestavených volbách 5%, bude mít nějaké zastoupení. Velká politická strana, která je konsenzuální, která jejíž kandidáti přitáhnou i další hlasy voličů, i těch, kteří nejsou jich primární volba, s velkou pravděpodobností ještě posílí, může ještě posílit. Proč? Protože je tak většinový efekt. Ano, ten systém není poměrný, ten je sami proporční. Vyhrávají v tom daném volebním obvodu vyhrávají pouze 2, není to poměrný systém. To znamená, je velmi pravděpodobné, že silná politická strana, která je zároveň konsenzuální, může ještě posílit a zároveň budeme mít víc nezávislých a novátorských kandidátů. Sestavení vlády bude jednodušší. Mimochodem, jeden z největších problémů poměrných systému je těžší sestavení vlády. Já zde argumentuju, že Z21 bude to jednodušší sestavit vládu, že pro tu velkou konsenzuální stranu bude stačit třeba jeden koaliční partner. Jak je to možné ale? Jak je možné, aby malé strany polepšily a velká silná strana třeba taky, aby součet byl 1, že jo? Nikdo musí oslabit. No tak oslabí ty strany, které nejsou konsenzuální. Takže například strana průměrné velikosti, která není konsenzuální, tak určitě oslabí. Malé strany, které nejsou konsenzované, nebudou mít šanci. Například komunistická strana by hodně oslabila a na to máme průzkumy, detailní průzkumy, co by se stalo s D21 v českém politickém systému. Pokud byste se chtěli zeptat na stranu ANO, tak s D21 by, já si troufnu říct, oslabila.
protože není konsenzuální. Ano, rozdělové společnost, taková je realita, ať už jste voliči pro nebo proti, je pravda, že pan Babiš společnost rozděluje. Takže kdybychom D21 aplikovali v české politice, tak je pravděpodobné, že komunisti, nebo je jisté, že komunisti oslabí hodně, pár mandátů budou mít, ale bude jich mnohem míň. Skoro určitě posílí Piráti, s velkou pravděpodobností o něco poslabí, ano, pro jenom pro aplikaci v Českou republiku. Tak, ale klíčové, co je klíčová vlastnost D21, že oslavuje populismus a extremismus. Proč? No tak, vemte si voliče extremistického voliče, nebo voliče extremistické strany. Tak ten volič má 4 hlasy, a jde volit. 2 hlasy dá 2 kandidátům extremistické strany. Co udělá se svými dalšími 2 hlasy? No, nevyužije. Protože on nechce nic jiného, on chce jenom tu svoji stranu, není konsenzuální, takže nevyužije. Nebo volič populistické strany. Své 2 hlasy dá kandidátům té populistické strany a svůj 3. a 4. hlas buď to nevyužije, nebo je náhodně rozhodí do toho politického spektra. Ale kdybychom to vzali z našeho pohledu, tak ta škoda v obou případech jsou 2 hlasy. A na druhou stranu ale vezměme voliče, který je volič demokratický a konsenzuální a dokonce ideálně se zajímá o politiku. No tak takový volič z nabídky těch kandidátů ve svém volebním obvodě, z těch třeba 21 kandidátů, si vybere ty 4, které jsou pro něj z jeho pohledu nejlepší. To znamená, jeho hlasovací síla je 4. Takže hlasovací síla voliče, který jednak se zajímá o politiku, efektivně využije svoje hlasy a je konsenzuální, je 2x větší. Ano, takže my tím úplně měníme tu sílu toho politického spektra. A je to spravedlivé. Ono totiž problém je, že extremistické strany, jak jsem už trošku se snažil vysvětlit, jejich skutečná síla, vliv na společnost je větší, než by si zasloužili. Protože oni mají to koncentrované jádro, sice třeba malého procenta voličů, a to je koncentrované, to je hodně slyšet. Když to ty ostatní strany, které jsou víc koncenzovány, tak mezi to soutěží H4 a tak dále, jejich vliv je menší. A D21 tuto nerovnováhu napravuje, takže v tomto smyslu je spravedlivější. No a já už jsem mluvil o předvolebních volebních kampaních. To je jedna z vlastností, která je naprosto radikální, která kompletně mění ten vlastně svět, bude změnit svět. A mohu vám říct, že D21, ačkoliv je to takto jednoduchá věc, tak je to z teoretického pohledu nyní, nebojte, nebudu dělat žádné matematické věty, ale jenom malé informace. Když vezmeme prostor volebních systémů, tak jak jsou analyzovány v akademické literatuře, testovány a tak dále, tak ten prostor je samozřejmě velký. Těch volebních systémů až do nedávné doby takových těch základních kategorií bylo 20. No a koho by to překvapilo, mě už teda asi to taky nepřekvapilo, že D21 je nová kategorie volebních systémů, která je 21. A je to kategorie nování systému, který přináší novou dimenzi do toho prostoru, do toho spektra volebních systémů přináší novou dimenzi. V čem? No, již existují systémy s více hlasy. To není to, v tom to není úplně nové. Existuje takzvaný approval voting, kdy máte list kandidátů a vy můžete zaškrtnout, koho schvalujete. Ano, říkáte, koho chcete. Případně můžete mít ještě rozšířené approval voting, že můžete říkat +1, koho chcete, -1, koho nechcete. 0, kde je pro vás relevantní. D21 má hodně vlastností podobné tomuto approval voting, který má ovšem jiné slabiny. Ale to, co je klíčová vlastnost D21, že máme systematicky omezený počet hlasů. Dvoumandátové obvody 4 hlasy pro a to je všechno. A to znamená, ty hlasy jsou vzácné pro voliče. To znamená, není to tak, že volič by mě kolik hlasů chce a nasekal hodně plusů, a nebo spíš, co se děje, a testovalo se to ve francouzský prezidentský volbách, například opakovaně třeba v roce 2010. Voliči, když měli ty hlasy proti, no tak udělali inflaci, dali spoustu hlasů proti těm kandidátům, kterým sice nevadí, ale který nechtějí, aby vyhrát jejich, který podpořili. To je ta inflace hlasů, to nefunguje. Když to D21 tuto inflaci nemá, tím, že ten počet hlasů je omezený. A to je ta nová dimenze. A to je právě to, co přináší například ty pozitivní předvolební kampaně, který žádný jiný systém, žádný teoretický systém, troufnu si říct, nemá, protože jsme prozkoumali, věřím tomu všechno.
Ještě možná jednu poznámku. Není to tak, že D2.1 by byl nutně teoreticky nejlepší. Existuje například systém takzvaný quadratic voting, kdy každý volič má nějaký počet bodů a buď to může dát každému kandidátovi jeden bod a počítá se jako jedna, anebo když dá jednomu kandidátovi víc bodů, tak se to počítá jako odmocněn z toho počtu. Zná, když dá některým kandidátovi 9 bodů, tak on nedostane 9 bodů, dostane jenom 3. Ano, tomu se říká kvadratické hlasování. Nebudu zacházet další detailu, ale v principu to znamená, že voliči jsou motivovaní k tomu, aby hlasovali konsenzuálně, že pak mají větší hlasovací sílu. To znamená, děje se tady to, že se oslabuje populismus a extremismus. Je to kvalitní, skvělý volební systém, který je teoreticky úžasný. Dovedete si představit, že to není systém, který by šel aplikovat v praxi pro parlamentní volby, pochopitelně. Je prostě za hranou té složitosti. Ale nicméně ani tento systém nemá pozitivní předvolební kampaně. Ano, pozitivní předvolební kampaně a pouze D2.1 z toho, co jsme byli schopni najít. Tak a to je teda k volební systému, tím jsem už skončil volební systémy a já bych poprosil, jestli máte, nejprve bych se zeptal z těch, co si myslí, že volební systémy nebyly důležitý, jestli si stále myslí, že volební systémy nejsou důležitý. Tak kolega vydržel, děkuji, ale většina teda z těch děkuji, že jsem bys tam přesvědčil. Můžete říct argument případně, prosím, myslím, že to není důležitý? Nevím, já mám soukromý názor, nechci tady polemizovat, ale spíš mě zajímala otázka na ten váš systém, jak se vypořádáte nás poměrně velkou skupinou pasivních voličů, kteří budou líní prostě sledovat projevy kandidátů a vybírat, dejme tomu 4 různé kandidáty, ale prostě vezmou ten pachat těch lístků a hodí to té své straně. Třeba té své. No tak já bych se s ním rozhodně nebudem někdo vypořádávat. To vůbec ne, ale tito voliči, právě takový volič, v dnešním systému je to pasivní volič, který prostě má jednu stranu a tu volí a tak dále, nic jiného nezajímá. Se systémem D2.1, on bude mít tu jednu stranu, tak to je dobře, že jste řekl, pasivní volič, to jsem ani nepoužil, já jsem použil extremistický, populistický, ale pasivní volič má svoji stranu, dá jí svoje dva hlasy, dvou kandidátům, no a ty další už nevyužije. On může použít jenom dva z těch čtyř? Může použít, kolik chce. To není tak, že musíte použít 4, vůbec ne. Ale může použít ty 4 pro. Může. Ne. Jsou dvoumandátové obvody. Ano, to znamená, vyhrávají dva lidé. Žádná politická strana má nebude nominovat 4 kandidáty, když můžou vyhrát jenom 2. Jo? Kandidáta. No tak dá svého kandidáta, bude jeden hlas. Nebo při. Dát 4 hlasy. Ne, jeden hlas pro jednoho člověka, pozor, se nezdůrazně, to je klíčový. Jeden hlas pro jednoho člověka, jinak by to všechno neplatilo by nic, bylo by to úplně k ničemu. Kdybychom mohli dát všechny 4 hlasy jednomu člověku, tak se to všechno zbortí a nemáme nic. Jo? Takže to, co je klíčový, je, že jeden hlas pro jednoho člověka. Jo? Takže to je odpověď na vaši otázku. A no, každopádně, ale jednoduchý kvalitativní důkaz, kdyby byla D2.1, tak rozhodně nemůže vyhrát Trump, ten by se vůbec neměl šanci vyhrát primárky. V žádném případě by teda nemohl vyhrát pan Zeman, takže ten vliv na tu politiku je zásadní. To je teda takový, já bych řekl, skoro až důkaz teda, jo, ale dobře. Tak jo. Prosím. D2.1 volí konkrétní lidi bez ohledu na nějaké pořadí, tam žádné pořadí není. Jo? A D2.1 je klíčové to, že vyhrává několik lidí na volební obvod. To znamená, D2.1 není použit na to, když má vyhrát jak to říct, my bychom v podstatě volby museli probíhat tak, že i pro ty evropské volby se udělají volební obvody a z každého volebního obvodu postoupí někdo jiný. Jo? Pokud bychom měli D2.1, kdy třeba, kolik bychom měli poslanců, já jsem vlastně ostuda na Českou republiku. 21? Co na to říct? To je skvělá zpráva, děkuju. Takže pokud bychom chtěli
Mohli bychom aplikovat D21 na Českou republiku jako jeden volební obvod, kde je 21 vyhrávajících. A aby to byla D21, tak každý volič by mohl volit třeba 42 lidí. Jo? A nebo nemusel by 42, mohlo by to být třeba 33. Ano, mohl by volit víc než 21 a je to D21. Nicméně zde ta síla D21 už je velmi, velmi oslabená. Jo, tady už prostě ten efekt se ztrácí. Ten efekt je největší, když jsou dva výherci, když jsou dva kandidáti. Když to bude již 5 výherců, tak jestli budete mít, když máte 5 výherců, jestli budete mít 10 hlasů nebo 5, tak tam až takový drastický rozdíl nebude. Pořád je to lepší, je to víc konsenzuální mít víc hlasů, ale není to už tak dramatický rozdíl. Ten rozdíl je v případě jednoho vítěze. Ano, tam je to úplně markantní rozdíl, ale v případě vítězů tam ten rozdíl je obrovský a zároveň dosahujeme konsenzu ve smyslu dosahujeme reprezentativnosti. Takže největší síla D21 jsou dvoumandátové obvody 4 hlasy pro. Druhá nejlepší by byla pravděpodobně 3mandátové obvody 5 hlasů pro a pak už asi je to jednomandátové obvody a 2 nebo 3 hlasy pro. Kdybychom to měli jako ta největší síla oproti standardním volebním systému. Ano? Díky. A tady zvedejte ruku, podáme mikrofon, ať je to slyšet hezky. Je to někdo z McDonalda, prosím vás? Ne, dobře. Dobrý, vteřinku. Dobrý den. Otázka je, když hovoříme o těch dvoumandátových obvodech, pochopil jsem to tak, že OSET se od těch stran předpokládá jako logický postup ten, že budou dávat dva kandidáty a více ne, protože tím se vlastně oslabují. Je to tak? Není to za sebe, já mám představu, že to by možná snížilo tu možnost voliče vytáhnout ze spoda těch kandidátek, kde vpředu jsou ti protlačení, co tam valili různé peníze a měli tam svoje mocenské vlivy a podobně. Ti budou na těch prvních dvou místech, nikoho dalšího nepustí. A ti, kteří obce by byli vykroužkováni nahoru, nemají tu šanci, protože ten systém té straně dává lepší sílu, když bude mít jenom dva kandidáty za svůj mandátový odbor. Je to tak? Chápu to správně? Ne úplně přesně. Racionální pro politickou stranu bude buď to mít to dva kandidáty, anebo jenom jednoho. Pokud budete malá politická strana, tak vůbec nemá smysl dávat dva kandidáty, aby si konkurovali. Dáte jednoho zajímavého člověka, který se bude snažit sbírat ty třetí a čtvrtý hlasy těch voličů. Já jsem to neřekl, jo, ale to je další skvělá opce pro malé strany, které chtějí v některých obvodech uspět, takže že dají jenom jednoho kandidáta. A nicméně není to odpověď ještě na vaši otázku, co vy jste argumentoval. No, nezapomeňte, že u standardní voleb do parlamentu vy máte uzavřený party, prostě jak se řekne česky, uzavřenou kandidátní listinu, kde je nějaké pořadí, vyhrávají ty vepředu, nějaké kružkování je poměrně slabá věc a nikdo ten list nemůže ovlivnit a hlavně lidé to neskoumají, nebo velká většina voličů to neskoumá, jde prostě volit politickou stranu. To znamená, je extrémně důležité, kdo je vepředu a tak. Ale ve volení D21 vyvolíte konkrétní lidi. Jo, respektive ano, máte kandidáty politické strany, ale prostě politická strana si vybere jednoho nebo dva lidi, který nominuje, který soutěží s dalšíma 19, abych dohromady o 21, tedy soutěží 21 lidí dohromady a ta politická strana se snaží vyhrát, jo? Chce, aby ten její kandidát uspěl. Takže jasně, že tam může nasadit nějakého skorumpovaného, ale ten kandidát potom nevyhraje. Ti lidé volí konkrétního člověka, takže to je úplně zásadní rozdíl, že lidé nevolí politickou stranu i uzavřenou kandidátku. Když vznikl ten systém proti korupci, tak to bylo prostě situace, kdy byly kandidátky politických stran, lidé věděli, kteří z nich jsou korumpováni. To byla před 15 let poloveřejná věc, kdo je skorumpovaný. Ale stejně s tím nic neudělali a volili menší zlo. A volili třeba klidně stranu, která tam měla skorumpovaný kandidát na kandidátní listině a nemohli s tím nic dělat, jo, protože nic jího nezbylo. A teď, když lidi volí konkrétního člověka, tak to je zase úplně jiná dynamika, úplně jiná motivace. Tak. Dobrý den. Ten systém, tak jak jsem ho stačil pochopit, tak mi připadá, že je docela spravedlivý a vhodné. Nicméně si myslím, že toto si budou asi myslet i ty politici, kteří budou voleni. To znamená, přece oni si nezvolili na sebe takový systém. Samozřejmě.
To máte bohužel pravdu. Určitě ta cesta prostě není taková, že bychom to politikům ukázali. My řekli, je to skvělý, my to změníme. Nicméně to je právě to, co děláme jako Institut H21. Snažíme se aplikovat volební systém na nepolitické aplikaci, tam, kde to nikomu nevadí, aby se s tím lidé seznámili, aby to používali. Těch aplikací je skutečně hodně. A děláme to celosvětově. Zaměřujeme se, jsme na mnoha místech na světě, máme třeba pobočku v Indii. A to je právě ta cesta. Takže cesta vlastně ze spoda, aby se lidé naučili na nepolitické aplikaci, že je to fakt dobrý. Cesta i, řekněme, nevím, jak to ze strany nebo zprava, z akademický, jako akademické publikace, aby se argumentovalo rigorózně, proč je to dobrý a tak dále, aby nemohli prostě, když někdo začne typický český negativismus, aby se tak maximálně strapnil. No a samozřejmě získávat podporu od těch politiků. Ano, takže když to postupně prostě tímto způsobem, jako aby to prosévalo tu společnosti a v jeden okamžik se to překlopí. Takže například, když třetina voličů ODS nebo jakýkoliv jiný strany, nebo třeba ano, bude chtít změnu na D21, no tak ta politická strana si to rozmyslí, co nabídne nebo ne, nebo jestli tu třetinu voličů ztratí. No, takže to je ta cesta, jak to prosadit. Já bych měl jednu možná námitku k tomu systému. Mně přijde, že může velmi dobře fungovat u prezidentských voleb, kde chcete zvolit tu jednu osobu a chcete mít konsenzus, ale myslím si, že ta slabina je v tom, že chcete mít konsenzus. Protože v určitou chvíli vlastně ty volby nám dávají možnost zjistit stav té demokracie, stav té společnosti a vy budete marginalizovat vlastně nějaké radikály. Vezměte si nějakou extrémně ekologickou stranu, která se snaží dát velké daně na všechny možné fosilní paliva a výrobky z nich. A ta bude velmi nepopulární jinde. Tak třeba by 10% lidí ji chce skutečně zvolit, ale protože je tak nepopulární, tak vlastně ona se nedostane do té sněmovny. A je otázka, jestli tohle je dobře ve výsledku. No, tak já bych se, co říkáte, to, že je jako příliš konsenzu, to je jeden ze slabých toho takzvaný approval voting, jak už se zmiňoval, že u každého kandidáta můžete zaškrtnout, kolik chcete kandidátů. Pak by to mělo tendenci přílišného konsenzu. A nicméně, u D21 je parametrický systém, ano, takže pokud bychom chtěli víc konsenzu, tak dáme více hlasů pro. Takže když máme dvou mandátové vody a chceme hodně konsenzu, tak můžeme voličím dát třeba 5 nebo 6 hlasů pro. Pokud chceme toho konsenzu málo, míň, tak může být jenom 3 hlasy pro. A teď, ano, a samozřejmě, pokud bychom argumentovali, že v naší politice je moc konsenzu, nebo ve světové politice je moc konsenzu, tak určitě měli bychom snížit ten počet hlasů pro. No ale jaká je realita? Jako nemůžeme si myslet, nebo aspoň já si to nevím, jestli tady někdo myslí, že máme v politice moc konsenzu. Já si to teda určitě nemyslím a na světový úrovni už vůbec ne. Jako ty argumenty, nebo ty vůbec, to jsou rigorózní studie, které ukazují, jak společnost je rozdělená, rozdělí se čím dál tím víc. To znamená, my potřebujeme víc konsenzu. Já sám souhlasím, že to konsenzu nesmí být zase moc. To by taky bylo nezdravý, ale prostě dneska máme příliš málo. To, co byste uvedl, extremistická strana oslabí, ano, to jsem argumentoval, jo? Ale nemyslím si, že zrovna v tomto případě zrovna nějaká ekologická strana, že by oslabila, to si myslím, že spíš naopak, že? Protože pro mnoho lidí ekologická strana je něco, co není jejich první volba, volí něco jiného a pak, když budou mít ten hlas proti, tak to dají těm ekologům. Jo? Takže tady jako samozřejmě, pokud bude úplně nějaká strana, která řekne, nesmí se jíst maso a zakažeme všem jíst maso, tak to asi hodně si přitáhne odpůrců a pokud by tam ten hlas proti, jak třeba jo, ale to moc jako zase to už je zase moc extrémní pohled. No. Jako obecně řečeno, konsenzu máme v politice málo, potřebujeme víc a to je podle mě to kritérium. Dobrý den, já jsem se chtěl zeptat, jestli jste testovali nebo zkoumali, jakým způsobem by mohli nebo ovlivní ty druhý a třetí hlas výsledky těch recesistických stran. Teďka při výsledku těch posledních voleb.
My jsme dělali parlamentní exit poly v roce 2013, dělali jsme exit poly na senátních volbách, ale nejsem si vědom nějakých dat ohledně recesních stran, na to jsme testy nedělali. Teď při jakých volbách jste myslel? Jo, no my to jsme nedělali průzkum, takže to ne. Mm-hmm. Jako můj odhad by byl, že z D21 by se mohlo stát, že nějaký recesní kandidát se tam dostane, pokud bude hodně vtipnej. Jo. Jako, když se ti zavisí, když máte ten třetí, a teď co s tím čtvrtým hlasem, jo, tak jako... Mohlo by se to asi stát, ale nemyslím, že to bude až tak častý, protože... Já jsem se chtěl zeptat, vy jste ukazoval výsledky, co prezident 21, tam byly 3 hlasy pro pouze, je to tak? 3 hlasy pro a 1 proti, já jsem ukazoval výsledky s hlasy pro, graf s hlasem proti ne. Jo, a ten rozdíl by byl v čem zhruba? Kdyby ten rozdíl byl v tom, že když si bychom přidali hlas pro ten graf, tady nemám, tak Zeman se propadl do minusu teda, no. A já se ubystředně nechtěl, jako... Ale nejvíc minusu byl ten Topolánek, teda ještě. Drahoš by vyhrál taky, ano, ano. Mm-hmm. Já bych se chtěla zeptat, když tu zazněla ta otázka těch voleb do parlamentu, Evropského parlamentu, jestli se třeba experimentovali s kombinací, že byste třeba v prvním kole pomocí D21 vybírali politické strany, nikoliv kandidáty, a třeba potom až ty kandidáty, jako jestli jste zkoušeli nějakým způsobem takhle tvořit ty hybridní postupy nebo systémy. To jsme neskoušeli a... Vím, že jsem taky se trošku nad tím přemýšlel, ale z nějakého důvodu mě to nepřišlo, že by to byla cesta. Jo, a teď asi vám neodpovím, budu se nad tím přemýšlet. No. Dobrý večer. Nebojíte se toho, že vlastně ty politické strany nebudou mít snahu, nebo že se jako rozdrobějí, že těch politických stran vznikne strašně moc, protože ty lidi, ty jednotliví kandidáti nebudou mít potřebu hledat konsenzus v rámci těch stran? Pravděpodobně objeví se, mohou se objevit nějaké osobnosti nezávislé kandidáti, ale nemyslím si, že by se politické strany rozdrobily, protože u D21 je tam ten většinový efekt. Jo. Nezapomeňte, že vyhrávají pouze 20. Kdybychom měli D21 s jednomandátovými obvody, tak je to ještě extrémnější, možná bych to vysvětlil na tom. Jo. Takže kdyby vyhrává prostě jeden člověk na obvod, tak potřebuje daná strana bude hledat konsenzuálního kandidáta, ale vyhraje skoro vždycky silná strana jenom. Jo, protože vyhrává jenom jeden a tím pádem vyhrává ta silná strana. To, že bylo by to taky dobrý, jo, protože ty silnější strany by hledaly každá svého dobrýho kandidáta, který bude konsenzování, který to sjednotí. Jo. Ale byl by to, vyhráli by, tady v tom případě by to bylo proti malým stranám a vyhráli by akorát velký, který by mezi soutěžili, bylo by ten výsledek mnohem lepší, víc konsenzování, lepší politici, ale nebyla by tam reprezentativnost. Proto ty dvoumandátové obvody. Skutečně nemyslím, že u těch dvou tam je stále pořád silný většinový efekt, takže tam občas se objeví nějaký nezávislý kandidát, který je silná osobnost, ale nemyslím si, že by to bylo většině. A určitě se nevyplatí stranám se rozdrobovat, to určitě ne. A kdyby jsme měli 5mandátové obvody, tak pak možná ano, už bylo moc. Tak já, pokud není žádný dotaz, já ještě pokračuju, teda si můžete, ale už ne moc dlouho teda, jo. Poslední 3 slajdy nebo 2. Já bych chtěl říct ještě právě něco o tom, co děláme také jako institut H21. A k tomu takový malý úvod, nebo to, co zamyšlení se nad naším světem, co my to vlastně máme. My v jaké žijeme době? V době, která je naprosto jedinečná v historii lidstva.
A proč? Ne proto, že čelíme obrovským krizím a hrozbám, že se rozděluje společnost a že jsme na pokraji globálního konfliktu a hodně nenávisti. Ty problémy v minulosti byly, nebyly globální, byly lokální a většinou vyústily v nějakém konfliktu, v nějaké válce. A to už tady bylo. A to, co je jedinečné, to, co je poprvé, tak je ten upside, ta dobrá stránka. A to jsou právě technologie. To jsou technologie, které máme internet. Možnosti komunikovat, možnosti vyměňovat informaci. To je naprosto ojedinělý. A my to nevyužíváme dostatečně dobře. Když se samozřejmě zamyslíte, kde jsme byli před 20 lety a dneska jaký máme smartfony, tak to je obrovská efektivita. My ušetříme tolik času, už ani člověku nevadí být na tom letišti, protože prostě může pracovat a tak dále. Takže to úplně vlastně efektivita se skokově posunula. Ale přesto my ty technologie neumíme používat. Facebook nebo sociální sítě, jak už jsem argumentoval, tu společnost rozděl místo, aby spojovali. Vlastně to nové, které je z velké části využíváno chaoticky. Ale my máme tu možnost to podchytit a udělat to úplně jinak. A k tomu, abychom to udělali úplně jinak, nám bude sloužit nástroj právě decentralizovaný výpočetní kapacita. Tak decentralizovaná výpočetní kapacita, blockchain. No, blockchain je jeden pouze ze způsobů, to nemusí nutně blockchain. Blockchain je v podstatě záznam, ale to, co je klíčové, je, že my jsme schopni objektivním způsobem, decentralizovaný, to znamená, nikdo to nemůže zmanipulovat, objektivním způsobem jsme schopni uchovat informace. Jsme schopni zjistit nebo uchovat informace o tom, co bylo, co si lidé přáli, jakým způsobem. Jsme schopni objektivním způsobem zjistit, co si lidé skutečně myslí, pokud to chtějí sdělit. Jsme dokonce schopni to v principu, jsme schopni to udělat anonymně. Takže my jsme schopni udělat anonymní průzkumy, které jsou objektivní, decentralizované, které nikdo nemůže zmanipulovat. Něco takového tady nikde nebylo. Dneska znáte Bitcoin, jasně, kryptoměny, to je jedna z aplikací, to je pouze jedna z aplikací těch výpočetních kapacit, které máme, protože jsou to prachy, samozřejmě, tak se to rozšířilo, jo, ale je to něco, co můžeme rozšířit dál a právě ty technologie, které máme, my můžeme rozšířit do toho, abychom mohli mnohem lépe komunikovat, abychom si mohli líp důvěřovat. My můžeme vytvořit sociální sítě, kde si lidé důvěřují. Proč? No protože se ty sítě nebo ty účastníci budou sami sebe schopni hodnotit. Decentralizovaně, nikdo to nebude moc manipulovat. Prostě budete mít open source, který je někde v cloudu, někde v abstraktním světě. Teď jsou kolem toho skupina lidí, která na základě toho algoritmu funguje. Na základě toho komunikuje, na základě toho si vyměňuje informace. No a ti, co přinášejí špatné informace, no tak pokud ten algoritmus je chytrý, no tak jsou degradováni, tak jejich kredit klesá. A naopak. Říkám to extrémně zjednodušeně, ale analogickým systémem my jsme schopni bojovat i proti fake news. My jsme schopni mít servery, kde budou přispěvat informací, které budou mít kvalitu. My jsme schopni vlastně to, co přineslo fake news, to, co přineslo manipulaci lidí, to znamená spousta informací, sociální sítě, rozdělování a tak dále, my jsme schopni udělat pravý opak. Takže pouze, když ty nástroje, které máme, uchopíme a skultivujeme, nenecháme je působit chaoticky, tak to úplně otočíme. Takže místo toho, že dnešní problém je fake news, tak v blízké budoucnosti můžeme dostat situaci, kdy fake news přestanou být problém. Protože my budeme vědět, kam se obrátit, pokud si budeme něco chtít ověřit a bude to jedním klikem, ne, že kolem toho budu muset dělat půlhodinový research. No a další fenomén, umělá inteligence. Co je umělá inteligence? Myslíte si, že umělá inteligence je inteligentní? No není. Umělá inteligence je co? Umělá inteligence je prostě obrovský množství dat a chytrý algoritmy, který s tím počítají. To nic jiného. To není tak, že najednou je tady umělá inteligence, která chce něco udělat, která má vědomí, která má motivaci. Umělá inteligence nemá motivaci. Je to prostě, jsou to výpočetní algoritmy, které jsou chytrý, extrémně rychlý samozřejmě. Chytrý v tom smyslu, že jsou chytře napsaný ty algoritmy, jak to počítat. A obrovský množství dat
s kterýma se pracuje. No a samozřejmě ty výsledky, které z toho padají, jsou dosaženy tak složitým způsobem, že to nejde dosáhnout jinak. Ano, ta umělá inteligence přinese výsledky, které jinak nemůžeme zjistit, protože ona zpracuje ty obrovské množství dat. A není to tak, že by tady najednou přišlo něco nějaký IT nebo tak. Ale to je umělá inteligence. No, umělá inteligence samozřejmě může být problém, ne protože by byla inteligentní, ale proto, že někdo nebo nějaká skupina bude mít ten poslední poslední level, zmáčkne čudlík a bude moct ovládnout hodně, bude moct ovládnout velkou část světa. To je problém, to je nebezpečí. Pokud by umělá inteligence dalšího levelu nebo obecná umělá inteligence, pokud by se dostala do rukou nějaké skupiny zlojedů, tak to je obrovský problém. Tak máme trouble a máme třeba vystaráno už v tom negativním smyslu. Takže klíčové umělé inteligenci analyzovat, propojovat se, dělat ji co nejvíc univerzální, co nejvíc také open source. A také, co může být důležité, je umělé inteligenci dát jí algoritmy, dát jí základní požadavky. No a nebo axiomy také. A ty axiomy umělé inteligence by mohou být, nebo by měly být například hodnoty. Takže my bychom měli umělé inteligence říct, že lidská svoboda je primární hodnota, která se nesmí porušit. A nemusíme přesně definovat, co to ta lidská svoboda je. Ta umělá inteligence, zveme data z celého světa, spočítá se a tak dále, dojde k nějaký definici, která bude co nejvíc univerzální a tu bude respektovat. To znamená, že my chceme vytvořit axiomy pro umělou inteligenci a je to jedna z věcí, kterou jsem se zabýval, před několika lety začal zabývat, ne kvůli umělé inteligenci, ale je to umělá inteligence, aplikace, která si myslím, že je velmi aktuální. A je to systém, který nazývám ortogonální hodnoty. Proč ortogonální? No, protože jsou to pojmy, jsou to hodnoty, které když vezmete každé dva pojmy z té tabulky, tak oni se neprolínají. Jsou dost nezávislé. Matematice říká ortogonální, že spolu nesouvisí. Takže například, kdy tady vidíte slovo respekt, jo? Tak mohli bychom dát slovo úcta, že? To je také skvělá hodnota. No akorát, že slova respekt a slova úcta už se hodně prolínají. Ty mají hodně společno, takže ty nejsou ortogonální. Jo? Takže, no a slovo úcta, dostaneme jako... Pardon, dojď se spustit slajdy. Když řekneme třeba pojem úcta, to je tak skvělá hodnota, no tak to je kombinace hodnoty respekt a hodnoty empatie nebo cítění. Jo, takže to je úcta, protože to je respekt ještě spojený s něčím osobním a tak. Všimněte si, že tyto hodnoty ortogonální se neprolínají, ještě mají tu ambici, že jsou takzvaně lokálně úplný. Že když si vezmete jakoukoliv hodnotu, která vás napadne, tak já vám řeknu, jak ji nakombinovat z těchto pojmů. Tak má někdo nějaký návrh? Co třeba by vás napadlo, tam vůbec není. Ano, přesně tak. No tak, ale protože ona totiž z těchto pojmů jde nakombinovat. A jak? No tak je to určitě přitažlivost neboli gravitace. Je to určitě jednota. Je to určitě respekt. I svoboda. Já myslím, že svoboda je také součástí lásky. A samozřejmě je to cítění, takže to je kombinace těchto hodnot, ano? No, intuice je spíš... Jako to není hodnota jako v tomto smyslu. Intuice je spíš schopnost, neboli vlastnost. Jo, takže schopnost, já bych řekl, že intuice je schopnost cítění, nějakého cítění. Tak... No, ano, tady tyto hodnoty jsou... To jsou hodnoty a není to popis emocí. Jo? To je zase by byl jiný graf. OK. Mm-hmm.
No to je, s vámi souhlasím, umělá inteligence nemá žádný emoce a to je vlastně dimenze člověk, nebo člověk má racionální myšlení a má emoce. A to, co umělá inteligence snad asi nikdy nebude mít, jsou právě ty schopnosti emoce a to je ta dimenze, kterou my přinášíme. To znamená budoucí, co bychom nazvala superinteligence. Tak jak bude vypadat superinteligence? No to bude kombinace naší inteligence, našeho mozku, s tím, že budeme schopni se online hlavě propojovat na internet, to už jako to není až tak úplně taková pohádka, a že budeme schopni komunikovat i jinak než slovy, například komunikovat i svoje emoce, přenášet. Na to už se dokonce přístroje taky. Takže my vlastně v budoucnosti budeme nějaký moderní bytosti, které fungují úplně na jiné bázi. My se s tou umělou inteligencí budeme spojovat. No a to, co samozřejmě je naše unikátní, jsou právě ty emoce, které budeme přinášet do toho světa. A to jsem trošičku odbočil. Ale každopádně, tyto hodnoty, já mám ambici říct, že jsou teda takzvaně úplný. To znamená, když řeknete něco, tak vám to z toho nakombinu. Tak taková zajímavá hodnota je třeba moudrost. Já bych řekl, že moudrost je sjednocení všeho. Ano a tak. Takže takové axiomy my můžeme zabudovat například do umělé inteligence, to je jedna z aplikací. No a samozřejmě další aplikace se na to zamýšlet i z lidského hlediska. Tady totiž za tímhle tím grafem je ještě nějaká trošku zatím příběh nebo tak nechci říct slovo filozofie, to je moc ambiciozní, ale nějaký příběh. A ten příběh souvisí s tím, že třeba tady ten trouhelník souvisí se vznikem života. To, aby život mohl fungovat a existoval, tak musí v té smečce být jistá spravedlivost. Musí vlastně ten živočišní druh mít odvahu, mít jenom svoji komfortní zónu, jinak ustrne a umře. Jednota je klíčová. No a tady ten pětiúhelník, na který se podíváme, tak to je stupeň lidské evoluce. Levá mozková hemisféra vidíme, že má naše zodpovědnost spojená s racionálním myšlením. Racionální myšlení jako klíčová hodnota člověka. Ano. Respekt spojený s empatií, s cítěním. A na vrcholu vlastně tady to pětiúhelníka vidíme, co bych si troufnu říct, ta nejvyšší lidská hodnota, ta moderní hodnota svoboda pro každého z nás. A já věřím tomu, že to, co je ta obrovská synergie, kterou můžeme dosáhnout, je, když jsme schopni propojit naši racionalitu a naše cítění, naši intuici a tím získáme tu největší sílu. A já to vím z vlastní zkušenosti, že já jsem ještě takovými 12 lety, já jsem byl v tomto smyslu racionální a myslel jsem si, že intuice, cítění je neracionální, že vůbec nespadá do biznesu, do rozhodování, že to je špatně. Dneska vím, že to je hrubý omyl, že je klíčové umět používat i tu intuici. Ale zase ne pouze intuici. Určitě není dobře všechno rozhodovat pouze srdcem a nepoužívat mozek, což zase někdo má tendenci dělat ten opačný extrém. To taky nefunguje. No? Takže umět propojit naše myšlení s cítěním pro mě klíčové. Vy jste měl dotaz? Ale no, cítění souvisí s emocí, že jo? Protože abyste mohl... A jako tady v tomto grafu nijak nepopírám emoce, nebo je to po... Ale já neříkám, to je právě ortogonální, to je nezávislá věc, to je nová věc, to je klíčová. Kdybychom tady škrtli v tomto grafu cítění, tak bychom měli systém robotů, inteligentních robotů bez emocí. Ano? Takže tady toto je naprosto klíčová složka lidská. Ono teda takhle, jednota i samozřejmě i u živočichů je nějaká, jsou emoce taky. Jo? Takže to je jasný, tady se to prolíná. Ale kdybychom obecně škrtli emoce, tak můžeme dostat systém, prostě robotický systém. To je jako taky, to jsou i romány, že? Orwell. To, tak jako to já ale nijak nepopírám, já s vám souhlasím, no. Je to klíčová složka, ale v podstatě v jistém smyslu můžete říct, že emoce jsou zastoupeny v tomto jednom bodě. V nějakém smyslu asi. No. Ano?
No, tohleto, tento graf má pouze ty, zobrazuje pouze ty pozitivní. A pokud bychom chtěli přidat negativní, tak můžeme dát tyto hodnoty s mínusem. A pak také můžeme mít pojmy, které mají oboje. Takže například, já teda vám mohu říct si motivace, proč jsem se k tomuhle vůbec dostal. Ta motivace byla, někdy před 4 lety jsem se dohadoval s kolegou o hodnotě, a teď já si musím bavit, jak to bylo? Sebeobětování. Sebeobětování, jo? A on říkal, že jako my jsme se bavili o hodnotách, on říkal, že klíčová hodnota je sebeobětování. A já, když jsem slyšel pojem sebeobětování, tak se mi úplně otvírá kudla v kapse. Jsem říkal, to přeci není dobře. Ano, sebeobětování je důležitý, je tam jsou důležitý složky, je to nějaká odpovědnost a tak dále, ale má to tu svoje negativní složku, kterou bychom cítíme, že může být jistý fanatismus. Jo, nebo takže vlastně to, ten pojem sebeobětování má spoustu kladných věcí, těch kladných hodnot, ale pak tam může být něco záporného. Protože jasně, teoristi, to je sebeobětování, jo. A je jasně, že existuje sebeobětování v tom nejlepším slova smyslu. Ale jako hodnota, kterou bychom chtěli proklamovat jako univerzální hodnotu sebeobětování, podle mě špatný pojem, právě z těchto důvodů. A to byla teda, protože jsem mu chtěl samozřejmě dokázat, že mám pravdu, tak jsem začal dělat tohle. Tak, no a vlastně to, co já věřím, je budoucnost právě ty společnosti H2.1, že nejen umělá inteligence, ale víc lidí si začne uvědomovat takovéto pojmy a vlastně začne chápat, že pro to osobní štěstí, který je cílem pro každého z nás, jasně, že chceme být šťastný a ne se sebe obětovat, ale chceme být šťastný, tak proto je nejlepší dělat, mít ten respekt, být zodpovědní a být kreativní a mít tu energii a vytvářet věci. A to je to nejlepší. A ne třeba se snažit vyhrát soutěže, kdo má víc peněz. A ta společnost budoucnosti H2.1, když si ještě představíme, když ještě to vedu zpět těm technologiím, tak my můžeme mít různé komunity. Lidé se budou propojovat. Představte si teď ty technologie, které máme. My si nasadíme, a to není špatného, my můžeme si vzít, dát čip, který nám umožní přístup na internet. Proč ne? Pro mě to klíčové je, že se ho můžu se vyndat. Já bych už rozhodně nějaký do mozku, nějaký Lensis, nebo jak se jim říká, nějaký mini roboty, který vám, nebo který mění mozkové buňky a spojení, tak to bych rozhodně neudělal. Ale nasadit si čip, který mi umožní být online na internetu, proč ne, když ten čip můžu vyndat. No a to je, já věřím právě, že ta budoucnost, že my z nás se vytvoří jaksi ta superinteligence, my jako lidé, propojení pomocí technologií s celým, s internetem a se všemi ostatními na úplně jiném levelu komunikace. A budeme schopni, každý z nás bude mít tu svoji největší hodnotu, kterou je čas. A tu věnujeme, tu budeme svoji energii věnovat některým věcem. Propojovat se na různých sítích, který ne pouze sociálně, obecně. To znamená, někde my budeme přinášet hodnotu a za to budeme dostávat zpátky kredit. Někde naopak budeme pouze konzumovat. A vlastně tyto sítě já vnímám jako takovou budoucnost. Sítě, které budou vznikat, zanikat. Není to tak, že vznikne jedna sociální síť, tady bude navždy. Vznikne sociální síť, která bude dobrá, bude fungovat dobře a pak přijdou nějaký hackři a tu síť zrušejí. To se klidně může stát. No ale tak se udělá fork, jako na Bitcoinu udělá se fork, z toho jednoho open source vznikne modifikovaný jiný a vznikne podobná síť, ale která, kam se dostanou ty lidé, kteří byli v té první, nebo většina z nich, která bude už odolná vůči tomu viru a tak dále. Takže to jsem možná řekl teď trošku zmateně, ale v každém případě ta moje message je, že věřím tomu, že ten budoucí svět, ten svět H2.1 je něco úplně jiného, že my se vlastně budeme spojky mezi zemí a mezi virtuálním světem, vůbec mezi tím, mezi cloudem, kde budeme moct být v informacích celého internetu a zároveň být na zemi. Já si myslím, že to může být úžasný, pokud to uděláme dobře. Samozřejmě musíme si hlídat to, abychom nebyli závislí, abychom nebyli všichni ve virtuální realitě. A jenom to video. Jo.
Mm-hmm. Jo, tak jenom tak, nevím, jak to pustit. Tak jenom takový, tak si představte tím jaký grafickou ilustraci pro paměť, že takhle vznikají různě ty bubliny lidský, které jsou skupiny, které se propojují, různě fluktují tím abstraktním prostorem. Občas je tam nějaká černá, jasně, že budou i skupiny lidí, který nejsou, který nezdílejí ty hodnoty a různé bubliny se spojí, odpojí a tak dále, takže takový dynamický proces. A tak. Takže H2.1 je jako voda, nová voda, protože ta voda je, vlastně naše životy vznikly jako na bázi H2.0, 70% v těle je H2.0, a takže H2.1 je ten další level abstraktu. A děkuji za pozornost.